Zdravíčko, zdravíčko, zdravím vás, VCSC kanál a jsem tu já sám a je to věře Mains and Magic. Jsem tu tenkrát sám, nikoho jsem neotravoval, ale to nevadí. Brzo se mi odemknou tyhle dvě rasy, já už se na to velmi těším. A tentokrát dáme random a ukážeme, jaký jsme profíci. Oh shit, mechanical builder, no dobrý, tak první je určitě Spidřík. Myslím, že ten nějaký ty dvě vlny zabije sám. Já mu velmi věřím. Velmi, velmi věřím a uděláme si tady první mine na minerály. Samozřejmě bych potřeboval kurva ropu, co jsem si trošku nevědomil, ale čím dřív budu dostávat minerály, tím lépe pro začátek. Tyvo, tady jsou druhý minerály. Hohoho. Tak je jasný, kam budeme směřovat. Zkusíme to zdrillovat. Vidíme, co dostaneme. Máme tady krystaly, ropu. A já můžu také doprava, hrajeme 2 na 2. Takže by to mělo být úplná lahodička, pohodička. V životě jsem teda 2 na 2 nehrál, ale není to vůbec špatný. Myslím si, že kdybychom udělali turnaj, kde budou hrát 2 versus 2, nebylo by to vůbec špatný. Turnaj Mains & Magicu, ještě jsem nad tím nikdy nepřemýšlel, ale uvidíme. Samozřejmě podmínka turnaje by byla asi taková. Já bych tady na tom turnaji samozřejmě nebyl. Musel by se to vymyslet tak, že týpci, co by chtěli hrát, by museli poslat replay z té hry. A podle toho by se posuzoval samozřejmě výsledek. Ty vole, dva krystaly, no tak to si děláš prdel. Tak to bude namaštěná hra, jako vado. Budu potřebovat na Billyho dvě ropy, takže příští kolo udělám Billyho. Já tu ropu nafujdím. Upgrade complete. Hned to sem šoupnu. Takže budu dostat dva krystaly a dvě ropy. Což bude velice skvělý. Příští kolo je Carrion Beard. Toho bych taky možná mohl zvládnout sám, ale já mu tam pošlu jednoho Billyho. Hned to tady začnu sbírat. Mrknem se sem. Mrkni se, mrkni, mrkni, mrkni. Ty vole, samý shooter. A ty vole, další třetí krystal. No to si děláš prdel. Takže já upgradeu. Kvéčko. Budu dostat 4 krystaly, takže už na ně budu moct posílat jiný jednotky. Myslím si, že tohle nebude vůbec špatná hra. Ve dvou tady máte prostor a můžete ukázat svou sílu, co se týče získávání minerálů. Uvidíme, jak dlouho dokážu vydržet tento nápor. A acid link, tak tam někdo pošle tanka, abych si měl drill určitě šetřit. Nebo postavit možná ještě jednoho Billyho. Na spidera jsem krátkej, dobře, postavím ještě jednoho Billyho. A pošleme jednoho Pink Crystalixe, ten by měl tankovat. A můžeme poslat jednoho Dronerlinga, což upgrade taky uděláme. A postavíme Construction Yard, nemám, takže vylepšíme si ropu. Ještě ropu. Tak co na mě poslali, uvidíme, jestli jim zaškodíme tím Pink Crystalixem a ostatníma. Měli by mi naskočit minerály, ale hoši vidíte, jich pořád 16. Takže si tam asi něco děje. Ty vole, můj Pink Crystalix jim natrh prdel. Proti komu hrajem? Proti, ty vole. Jo, tak je to takový vyrovnaný, bych řekl. Nikdy asi nepočítali s takhle vysokým LOčkem. No tak to si děláš prdel. A Billyho stavět nebudu, tak X-kem to zdrilnu. Teď jim tam ještě nepošlu Pink Crystalixe, ale udělám tady další Construction Yard, jak to můžu sekat. Manička! Zase budu jeho hodit. Teď jsem ještě, když jsem postavil příští kolo, postavím druhýho Spidera. Aby toho nebylo málo, tak na něj postavit Zilota. Uvidíme, jestli jsem schopný tuhle dát, ale asi jo.
Ty stejně nemůžu drillovat, ale to nevadí. Čus natáčíš, co hraješ? Gorlagu, Gorlagu. Gorlagu, já ti napíšu. Co ti píše? Magic, a točíme, točíme, zdravíme Gorlaga do videa. Tak, mrsknu jsem jeden. Další důl, i když teď budu chtít postavit dalšího tohle zmeťoura. Tak, mrsknu jsem jednoho spidera a jeden. Tak, poslal jsem na něj. Jo, jo, počkat, počkat, počkat. Pink Crystalix, Pink Crystalix. Už ho tam posílám, už ho tam posílám. Tak uděláme upgrade na železo, ať nám to dá přísun. Budeme potřebovat ještě manu. Manu už teda dostává, manu už dostává. A pohodička, dávám to. Tak vedle mě to nedá, nebo dá, dá to. A tady to taky dává. Ty vole, dobře. A dole možná něco projde. Tak máme tady ropička, ta se mi bude hodit. Takže okamžitě vemu, když 23 minerálů je docela dost. Takže pádně ji vylepšíme, budeme dostat pět ropy. Teď na ně pošlu dalšího pink krystal sráče. Uděláme si další přísun many. A pošleme na ně ještě jednoho dronerlinga. Samozřejmě teď se budu snažit zvedávat co nejvíc inkam. A rozjet další suroviny. To pro mě bude nejdůležitější. Tak. Uděláme, dělej. Mine. Co půjde potom? Albino Rouge. Zkusím Albino Rouge ještě dostat. Nevím, jestli to zvládnu. Musím se přidat. Artasi, já teď točím jenom jedno video. Užel, dotočím a končím. Příště snad, někdy. Tak, teď tady budu muset postavit třetího spider. Když mám málo minerálu, nemůžu postavit to velký hovno. Tak, co s tím? Něco poslat. Upgrade. Jo, poslal jsem. Laserbota. Ten bude velmi nepříjemný. Myslím, že je čas si trošku pomoct. Ou. Tohle bude problém. Udělej štít, výtečně. Ty spidři jsou na tohleto velmi dobří. Ale budeme potřebovat jednoho... Ty vole, tady toho týpka nemám, chybí mi jedno. A uděláme si tohle týpka. A byli ho už taky neudělám, takže se musím modlit. Je to huge drone, giant ape. A já by to neměli snadný, tak jim tam pošlu Pink Crystalixe. Pošlu jim tam jednoho dronelinga a... Drillovat nemůžu. Tak uděláme si více surovin. Upgrade complete. Více surovin. Not enough minerals. Upgrade complete. Tak se jmenuji na Twitchi, já teď nestreamu, ale jinak se jmenuju. Jmenuju se na Twitchi. Tak už si tohle nedám, to je úplně jasný. Pojď. Jo! Ty už jsem myslel. Tak tohle bylo dobře haluzácký. Tohle to voši, tak tohle bych měl natočit. Teda, vystřihnul takovýhle kill. Ale seru na to, protože by to se nikoho nezajímalo, ale to nevadí. Mě to udělalo i tak radost. Velikou. Musel bych vylepšit tu ropu, ale potřeba. Co je tady? Mana a tady subdulák a mana.
Hezký. Takže tady uděláme zase tohle týpka. Nebo neudělám. No tak šup. Budu mít tyhle ty dva zpomalovací týpky, co mají aspoň nějaký damage. Ty dva budou stačit. Byli ho bych samozřejmě upgradenout mohl, ale sedu na něj. A pošleme do příštího kola, nebo do tohohle dva pink krystalixe. Moje 24 minerálů. Takže by se mohli vylepšit jednu ropu. Upgrade complete. Tak tady nic není. Pošleme jednoho dronerlinga. Upgrade complete. Tak co už si dáváme? To dáváme, to nebo dostáváme na prdel? Dostávám na prdel lexině, tak tuhle mu nedávám. A myslím si, že budeme mít možná i problém. No tak hoši, nedá se dělat, musím trošku lepšit budovu. No, jakože na to moc nemám. A týpku toho prošlo víc. Tak jsem na to zvědavý, měl to teda i dolů, ale ten má ten splash to dává jak nic. Uvidíme si u nás. Měl bych vylepšit Billyho, nebo postavit těch Billyů 10. Dobrý, na to nebudu přece používat turbo, to je dobrý máslo. Každopádně je čas se zaměřit na svoje jednotky, pač to přestávám dávat. A hele, teď to bude docela problém. Billyho, na toho můžu upgradenout. Uděláme bomb Billy, ten ještě vybouchne. Mohl bych udělat zipy, má asi víc života, ale pak ho taky uděláme. Ale teď už nemám prachy, takže budeme muset investovat jinam a budeme investovat do inkamu. Takže pošleme pink krystalixe. No a co dál? 18 minerálů si přece nebudu nechávat. Takže kvěčko, to se mi nevyplatí, tak. Sejměte toho zílota. Ale ten bomb byl vůbec není špatný. Pojď, to dám. Tak jo, dal jsem to. Sláva. Teď budu muset to myslet nějak jinak. Jenka mám pěkný, minerály mám hezký, takže to musíme podle toho musíme jet. Podle toho se musíme rozrůst, podle toho musíme prostě žít. Takže pojedeme tady vlevo dolů a budeme doufat. A hoši, oni to nedávají. Mají problém. A to je dobře. Tím líp. Jen do nich. Kdyby to bylo rychlej vin, tak tady skáču jak svíňa, ale asi to nebude tak tady. Udělejte škorpiky. Škorpiky. Protože už na škorpiky nemají vanu, nebo se jim nechce dělat škorpiky. Nebo nevím, proč nedělat škorpiky. Uděláme jednoho laserbota, nemáme na něj železo, ale můžeme udělat jednoho spidera. To nám bude muset stát o jednoho malinkého Billyho. Máme kolik? 26 nemáme. Můžeme poslat jednoho tohle šipáčka a za zbytek toho moc nevydělá. Uvidíme. Mají tady dronerlinga. Do toho bombily, bouchni. Výborně, ten bombily dává docela pěkný damage. Tak teď bych potřeboval ty stakující se podpory z toho spidera. Té týpku to prochází jak hovado. Blíží se blízký konec. Teď týpci musí prostě upgradeovat, musí do toho investovat. A to jim ubírá, to je prostě, když jim to bude procházet každý kolo, jestli to dají, tak výhoda pro nás, obrovská výhoda. Já se musím jít rozrůstat. A budu muset... Co to dělám? Budu muset udělat tady toho Deed Spear. A příští kolo postavím Spidera, ale teď... uděláme další construction yard. Posuneme se.
Můžeme si udělat další mine. Ne, už to stojí 31. Mě docela zaráží, že nemám žádný mine na maso. Já jsem ji se poslal. To je ale špatný. Upgrade complete. Tady ten Deed Spare, ten dává docela dobrý damage, takže už pak budu mít 3, tak oni se nějak ještě mezi sebou kombinují. Jsou mezi sebou kombi, takže to úplně bude mlaskat. Ale já bych potřeboval něco pak na tankování. Jakože tady mám jedno železo, samou ropu a budu tady ty ostatní nesmysly, to mě moc nezachrání. A je dobrá, jo, uděláme další na manu. Já mohl jsem vzít sebou i ten subdulak, ten by se taky hodil. Tak zrovni to, pojď. Ty byl zase krystal. Ne, teď jsem chtěl... No ale jo, Inka mi to dá. Týpkům to zase prošlo a to je dobře. Pojďte do nich. Nemáš za co, Artasi, nemáš za co. Virus a Mad Hater. Tak, jo, uděláme tohle šupáčka malýho. Mohl jsme na to, co jde? Albino Roach. Kolik co máme? 12, takže my můžeme posít jednoho, druhýho. Nevylepšíme nic. Zkusíme vylepšovat za manu. Aspoň krystaly, budeme dostávat větší přísun krystalů. Použijeme to i na železo. Víš, to železo mám docela málo. Docela problém začíná být. Směrujou se na ty albino rouče a docela bych se střelil ty slabý. Ale jo, zvládáme to. Dolní tým to zase nezvládne, abych se na někoho vsadil, že to prostě nedají. Třeba bych ještě maso a budu mít všechny a subdulak, ten tady mám. Budu mít všechny suroviny, co jsem si kdy přál. Tak dáme další manu, budu mít 23 many. Já vím, že to stojí dost peněz, ale i tak. Tady pak ještě třeba druhý železo, kdybych potřeboval, já se to tady... Tak, dáme manu sem a zdrillujeme to tady. Železo. Neříkám, že se mi hodí železo, nehodí. Uděláme další temnou spéru. Neudělám, takže já udělám dalšího spidera. A jednoho Billyho. A něco pošlu. Ale tak se zapusím na příští kolo, to nevadí. Důležité je, že mi mám 30 income. Kdo z nich to má 30 income? Ty vole, tipci. Třeba ta skill týmu mají daleko větší income, ale nedávají. Počíná mi docela problém s touhle vlnou. Ale dobrý, dám to. Skvělý. Jdem vylepšovat. Tady mám jenom 3, vylepšíme. Tady už mám 4. Tady mám 1, vylepšit po druhé. Udělat subdolak. No, se surovinama na tom jsem jak. Pořád by to mohlo být lepší. Ale mám hlavně ty nejdražší suroviny, ty, za který se dá vydělat nejvíc z posílání, takže by se mi to mělo dobře přeměňovat. Tipkům to zase prošlo, což je dobře. Mají hodně vylepšenou base-ku oproti nám, takže do toho musí investovat. Samozřejmě se jim to přenáší na income, ale o to mají méně jednotek a potom se jim mít podle mě těžší. No ale uvidíme, co to znamená, že jo. Čím víc jim to projde, tím méně peněz získají zase z těch bojovníků. Já si myslím, že by se to mělo dávat dobře brzo. Protection! No tak mám protection v builderovi, no tak to je skvělý. A my tady vždycky prostě to ještě byli, no, takže mám protection, 2 armor, to... Ke všem tovarám, až to nebudeme dávat, tak to bude skvělý. Tady se život neregeneruje, koukám, to je velká škoda. Nechám něco poslat. Jedno, druhýho. Tak dobrý, poslal jsem 3 pink krystalixe.
Tohle hovado bych měl zabít. Mám tady ty dvě dárky spíry. Takže to mělo bych to dát. Dobrý, dal jsem to. Týpkovi prošel, ale... neprojde mi. V pohodě. No problém. Já se z toho rozhodně nepoložím. Ale týpci by se z toho měli pokládat. A oni mají mouce, co má 4900, čuta! Tak to chci vidět, jak to daj. Proši, to nedaj, oni nemůžou... Proši, oni to daj. Oni toho bose zabijou. Nevadí, ale hoši nemají ty prachy z těch bosů. No to si píš, budem posílat jak diví. Takže jdeme upgradeovat krystaly teď. Co máme tady? Nic. Vylepšíme subdolak. Tady vylepšíme ropu. Ropu mám tady vylepšenou, takže vylepším ještě tuhle ropu. Upgrade complete. Potřeboval bych tohle. Na to potřebuju železo, takže okamžitě potřebuju důl na železo. Nedošáhnu na něj. A tady to nedošáhnu. Budu potřebovat tady to železo a budu hned to upgrade. Upgrade complete. Týpkovi to zase prošlo? Nevadí. Takže ty dole mají trošku větší problém. Nejradši bych mu udrilloval, kdybych za to získal prachy, ale budíš. Podíváme se, co bude tady. Maso konečně první. Tak, upgradeovat byliho, na bomb byliho, ne. A tohle potřebuji 8 železa. Nepi Destroyer. Dobře, upgradeujeme na bomby byliho. Budu šetřit krystaly a zvednu místo toho upgrade complete. Trošku income na krystaly. A trošku income na ropu. Potřebuju to tady trošku pozvednout. Pojď nahoru. Potřebuju pozvednout ještě toto. Ty jsou silný, ale na mě nemají. Podívejte na to. Dali jsme to. Income hoší z druhé strany mají veliký. A já věřím, že je dáme. Já věřím, že to zmáknem. Doufám, že věříte taky. Not enough minerals. Minerály furt nejsou. Já na ně pošlu příští kolo sníh, aby to měli ještě těžší. Chromzy od Ghost. Thor Ghosty, hoši, to je nejhorší vlna. Musím udělat tohle, Nepi Destroyer. Budu na něj mít nebo nebudu? Teď je otázka. Nemám na něj minerály. Pak uděláme Zipiho. A budeme se modlit, že to tady týpek Škorpion, týpek... Upgrade complete. Pink Crystallix, slimák. Upgrade complete. Ještě nějaký nesmysly, to daj. Tak a já teď upgradenu za ropu. Upgrade a za nic jiného. Tohle je velmi nepříjemná vlna, protože poceníte, dostáváte pěkně na prdel.
Uvidíme, jestli dostanu nějaký bonus. To je zlato. Ale já to zvládnu za něj. Paráda, to je vole, tak ty jsou oši, oči ty jsou. Mají velký problém. Dají to, ale mají velký problém. Týpek přišel o turbo. 184 minerálů, rychle, to musím něčeho nasypat. Nesíš jsem to nasypat do něčeho. Nedá se nic dělat. Zipy. Nemůžu. Mám na ně všechno. Recharge, energie to... Proč nemůžu zipy ho? Nemám ropu. Aha. Ten týpek se stakuje z 12. Uděláme ještě jednoho. No a jdem investovat do šíru. Upgrade complete. Jdeme dál. Jdem investovat do šíru. Upgrade. Potřebujeme více železa. Zatím to dáváme, ale budeme muset do ropy investovat. Do ropy musím investovat. Upgrade complete. Do ropy. Upgrade complete. Subdolak má málo. Upgrade complete. Sodomy mám 70, ze všech nejvíc. Ideál. Tady si zaberu maso. To budu potřebovat. Začnu dělat ty tanky, ty by měly dobíjet manu těm. Ale nevím, jestli se mýlím, co on dělá. Rechargeuje enemy, no tak to je úplně mech units. Já potom samozřejmě rozjedu mech units. Musím ale hodně rozjet tu ropu. Já myslím, že tady najdu víc ropy, bohužel se mi zatím tu ropu nedaří rozmnožovat. Ale týp si dostávají přes prdel. Tak to musí nechat, no, ale myslím si, že jim ty prachy začínají scházet čím dál víc. Dál víc začínají přicházet o prachy a druhý týpek přišel taky o turbo. Docela blbě, oni by to dali taky tak. Ale nás už to nemusí trápit, my už tady máme na pedestriera. Teď se musíme hodně snažit rozjet tu ropu na maximum. Bohužel to teď nepůjde, ale upgrade complete. Aspoň ty krystaly chci všude narvat, krom teda na manu. Upgrade complete. Krystal na krystal. Upgrade complete. Manu tam narvu. Upgrade complete. Upgrade. Jsem narvu taky upgrade. Upgrade complete. Narval bych tam železo, kdybych mohl, ale potřebuji upgrade tady maso. Upgrade complete. Upgrade complete. Not enough. Tak skvělý. Tady to taky dáváme. Zipy docela tankuje. Perfektní! Remdrill, tady taky není ropa. Už na tu ropu má nějakou smůlu. Asi bych měl něco poslat za chvíli, brzo. Ale pojedeme research na Berserkra. Hlavně pojď. Tu ropu prostě musím namaxovat, to je jasný. To dlouho trvá, ne? To bude zase bitka. Těhlech 7 velkých hajzů, no tak to bude zajímavý. Kolik má damage? No už to má docela slušný damage. Ale mají zpomalení, oni mu to mají hodně upgradeny, no.
Ale myslím si, že budou tomu dávat jako první limitře. Ale furt to není ono, furt to není ono. Škoda. Škoda. Já pojedu teda research na... Jo, Butterfly, ten potřebuji. Upgrade, Butterfly mi bude posilovat mech Unity, nemám manu, takže se na něm můžu vysrat teď. Pošlu Diamonstra, aby toho neměli málo. A za ten zbytek budeme upgradeovat zase. Upgrade, jak je na tomto maso tady? 5,6, jo. To tady trošku scoutnu, jestli... Musím jít dopředu. Budu to tady mít dost nadrillování. Pojď ještě jeden minerál. Tak, budu mít zase o něco větší income. Oh shit. To je trošku problém, hoši, protože já nevím, jestli mi to dáme. Trošku upgradenul životy, už se trošku regenerujem. Vík. Dal jsem vík upgrade. Nic to udělat nemůžu. No my chcípneme, turbo. Jo, tak jsme to dali, no už jsem se začal, málem jsem se posral. Týpek je slabý, jak svině můj, spolu hráč. Ale my nemáme na Butterfly zase manu. Napi ho taky nemůžu udělat. Dobře, tak byli ho, děláme zipy ho. Not enough. Taky nemůžu, no tak to je skvělý, no tak to musím něco poslat na ně. Diamonstra. Teď si tu manu prostě musím nechat a ropu šetřit. Takže toto. Upgrade complete. No musím šetřit, ale za tu ropu bych to tady mohl upgrade. Upgrade complete. Budu ještě mít víc krystalů. Upgrade complete. Dobrý, dal jsem to, ale týpek vedle mě je docela ubohej a už mě začíná srát. Fuf, dal jsem to teda, hoši, ale za chvíli to bude bordel. Upgrade complete. Takový to bude bordel. Upgrade complete. Budeme potřebovat asi více železa. Upgrade complete. 24. vlna. No, začíná to být docela peklo. Upgrade, jo, ten subdulák bych mohl ještě trošku po upgradeit. Já teď nechci přijít. Tyjo, mám 39, můžu konečně butterflye. Ten butterfly, potom budu muset vylepšit, takže bychom mohli rozjet tady manu, nemůžu rozjet tady manu, tady k železo taky nechci. Drill, zdrilněte to. Uh, 137 minerálů, co bych ještě mohl postavit, ještě jedno tady destroyera, napiho. 25 krystalů, pošleme na něj diamonstra. Nemám manu. Tak jdeme, hoši, jdeme vylepšovat manu. Upgrade complete. Not enough minerals. Upgrade complete. Týpek ho dá, týpek ho zase nedá, to je takový lofásek. A doufám, že ho nepřátelský tým nedá. Ty oni jednoho týpka dali, no tak to je skvělý. Začínají si to borcovsky dávat.
Což není vůbec dobře. Upgrade complete. Upgrade complete. Upgrade complete. To má větší přísun many, to je pro mě docela důležitý. Ještě bych potřeboval udělat research na tohle skurvenýho berserkra, což příští kolo budu mít. Jeden prošel, má docela dost života, 7000 není málo. Armor 3, ale pořád to nebude stačit, aby to zabil. Tuk je teda velký samozřejmě, ale pomalej. Bohužel. Tohle nepůjde. My to tady můžeme dodrilovat. Ani tady není, dosáhnu na maso. Upgrade complete. Na tebe taky nemůžu, co je škoda, že nemáme tady dostatečný počet many. Děláme tady jednu sféru. Uděláme tanka Zipiho. Researchnem si berserkra. Upgrade complete. Potom tady uděláme battle tanka, ty vole, až udělám toho battle tanka, tak to bude úplně jiná liga. Tady za maso. Upgrade. Tady za ropu, za sudulak, za železo. Upgrade complete. Budu mít 21 ropy, my musíme něco posát, musíme diamantu. Upgrade complete. Tohle je problémová vlna, tohle asi nedám, protože to je třetí. Pojď, dejte to. Týpek to nedal, mám skurvenýho nuba v týmu. Upgrade complete. Takže jdeme na to, tak. Shieldy, životy. Pojď, nemůžu, dělám trošku range. Not enough minerals. Tak, moje bonusy už. To jsem zabil teda. Jsme jasný, mám nuba v týmu. Zase mám nuba v týmu. Proč mám nuba v týmu? Protože... Předpokládně se mějte. Noobish v týmu. Neříkám, že jsem byl taky dobrý, možná v téhle hře by mi pomohlo, kdyby ten Noobish občas něco dal, nebo občas něco vylepšil, nebo něco. Každopádně se mějte. Tohle byl Noobish play. Každopádně se mějte a uvidíme se u dalšího Mains & Magicu. Skvěle.